společnost České dráhy Ring 32. Thank you.
společnost České dráhy linky R32 ze směru Ústí nad Labem Západ přijede k nástupišti číslo 1 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Nymburk, hlavní nádraží, Poděbrady, Osek a Volín, pravidelný odjezd 18:06. Žádáme cestující, aby při pohybu v hodišti dbali své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 793, společnost České dráhy, linky R32 ze směru Ústí nad Labem Západ, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k nástupišti číslo 1, kolej 3. Dejte prosím své osobní bezpečnosti. Thank you.